No. Je to dualismo. Dej mu am. Ne, Tobí, foj. Ne. Dej mu am. No. Musíš mu dát ten list. Vyjachat. Oh, zachovu. To je srnka, Tobí. Hele, a přišel i Emu. Přišel Emu. Hele, i Kačinka tady na tebe dělá. Tobí, foj. To není Am. Tobí. Ty nejsi srnka. Oh, that's a good one.